jsem z toho cítil chuť, no, že hráči se chtěli ukázat a v podstatě to, co jsme po nich chtěli, tak si myslím, že se snažili to plnit do puntíku. By nám to mělo pomoct do toho nedělního zápasu, protože pořád tohle byl, nebo mělo charakter přípravného utkání, ale věřím tomu, že by to pro nás mělo být povzbuzení a do toho zápasu jít zdravě sebevědomě. Objevily se tam ty prvky, které jsme po hráči chtěli. To znamená snažit se hrát přímočaře, tak aby to bylo pochopitelně v pohybu a nakonec samozřejmě pak ty hráči tam musí dát nějakou nadstavbu. Každý z nich, který si myslím, že proto předpoklady mají, ne nadarmo jsou v národním mužstvu a já si myslím, že ukázali, že fotbal hrát umějí. A když to bude spojený s týmovou prací, tak si myslím, že můžeme vstoupit se zvednutou hlavou do kvalifikace.